Dneska vlogísek, dobrý den. No to je teda vlogísek. Musíš jak ty holky. Vlogísek. Co to je? Cože? Kámo? Ježiši. Kam to je? Ale se tam mám! Co to je? Pane bože, co to je? Světě těch zdroj, vole, Pavle, ty tě nedělej! Ty. Ježiši. Pičo, tak to se posral. Co chodí? Důkazy. Hej. No tak je to Revenant, borci, už to máme. Tak jdem do píče. Tak čau. Čau. Jak jste vás začali zdravit? Jdu ven. Se tě nebojím. Franta se posral. Pane bože, nabij si jich stůj při mě, prosím. Co meleš? Co meleš, ty vole, ty feťáku. Stůj při mě. Ty vole. Nohama při zemi, ty vole, zdarec. Ježiši. Ty vole, kámo, já nevím to, prostě ultra světlo. Vypí to. Vypni to. Vypí to. Je to jenom... Co děláš, vole, ty jsi šule na noubě, budeš ticho. A do prdele. To stará. Okay. No, já nevím. Piče, ale teď se zestral, Já taky. vole. Jak to můžu? Jo. Pikachu! Volím si tebe! Pryč. Hantí. Party, more, party, more! Někde tady chodí, ale nevidím se vás. Tady ta kurvička, pojď sem! Pojď mi vykolit pelnou! Piča babka! Dneska vole na nolo. Hej, Hitla, pojďte mi pytla, vole. No, tak stůj. Jo, vím, jdu. Dobrý. Jenom do píče. Jestli mě dá děvka zavře přesně tam. No jasně, že jo. Fuck off. Dečáš, už jsem to taky zjistil, vole. Jo. Jednoho dne krásného Pavlík šel si udělat trinčanské Ty vedano, co čumíš večer, není? pistolku mý. Podívej se za sebe. Jebana familiar. Kamu jsem tady našel? Fuj. Kamu jsem našel nějakou tady úplně. O tady, kamu. Na ty dveře se furt díkou. Kámo, čuma. Todo lo hicimos para soñar. Todo lo hicimos para...
Už budu, jo. Party, more! More! Ten daník, vole, tady, a tam říká Jsou on. to.